Ahoj všichni, já vás vítám u svého prvního videa a jakožto první video na tomto kanále bych vám chtěla říct, o čem videa na tomto kanále budou a poté vám i řeknu, co bude ve zbytku videa. Tak natáčet budu hlavně strašidelné historky, strašidelné fakta nebo i různé strašidelné opuštěné domy. Sice do nich nebudu chodit, protože tady, kde bydlím, tak toho moc není. Ale pokusím se vám spíš říct o různých strašidelných úkazech i tady v Česku. A nejen to, samozřejmě i zahraniční sféře. A jako další videa na tomhle kanále budou různé knižní recenze, protože já jsem takový knihomol. A potom tady budou, jak už jsem říkala, tak fakta různé, takže můžete čekat i různých jako 20 faktů, 30 faktů, 40 faktů, klidně i 150 faktů, mě to úplně jedno. A takhle na první úvodní video bych chtěla vám povědět pár strašidelných příběhů. Vlastně mám tady sebou knihu od Petra Janečka, Krvavá Mary a jiné strašlivé historky. Pokud víte, kdo je Petr Janeček, což hodně lidí neví, tak ten napsal Černou sanitku a pokračování Černé sanitky a samozřejmě tuhle knihu. No a řeknu vám asi 5 příběhů takových dalších, které jsou dost zajímavé, protože tuhle knihu už jsem četla asi 150krát. A jo, ještě tady máme Tondu. Ten sněhulák se jmenuje Tonda. A bude skoro v každém videu. Takže si na něj zvykejte, protože si ho nemáte rádi, tak já nemám ráda vás. No, můžeme jít na to. První příběh je oboženě Němcové a zrcadlu. Když mi bylo asi 10 let, nechali mě rodiče samotnou doma s o 2 roky starší kamarádkou, abychom se vzájemně pohlídali. Kamarádka mi začala vyprávět, co slyšela ve škole o vyvalávání ducha Boženy Němcové. Jedné holce na vedlejší základní škole údajně kdysi potomci ji vyvolala, vyškrabala oči. Rozhodli jsme se proto vyzkoušet, zda to funguje. Z roztržené poloviny papíru formátu A4 jsme vyrobili papírové schůdky, které se podle mojí kamarádky měly přistavit k zrcadlu, aby po nich mohla Božena Němcová vystoupit ze zrcadla do pokoje. Zavřeli jsme se v koupelně, zapálili jsme svíčku, přistavili schůdky a vyvolávali. Nestalo se ale vůbec nic. I tak jsme byli pěkně vystrašené a pro jistotu rozsvítili všechna světla v bytě, která jsme nechali rozsvícena až do doby, než se naši rodiče vrátili domů. Dodneška jsem nepochopila, proč by měla zrovna Božena Němcová být zlý duch a vyškrabávat oči. Někdo mi kdysi říkal, že měla těžký život a chce se pomstit, i tak to ale nedává moc smysl. Tak další příběh se jmenuje Černý vlak a jako pokračování toho příběhu bude Černý vlak versus Správce. Tenhle strašidelný příběh mi poprvé někdo vyprávěl na táboře u Sázavy v roce 2002. Již si nepamatuji, kdo to byl. Slyšela jsem ho při stezce odvahy, která se odehrávala v lese nad táborem. Ostatní mi ho vyprávěli, která samozřejmě schválně, abych se více bála. V lese nad táborem se rozkládá osamělá železniční trať se zastávkou. O půlnoci prý na tuto zastávku přijíždí černý vlak plný duchů a duchové do něj stahují všechny lidi, kteří se zrovna v okolí zastávky nešťastnou shodou okolností vyskytují. Stejně nešťastnou shodou okolností, zrovna když jsem se během stezky odvahy blížila k železnici, začala odbíjet půlnoc a nějaký vlak opravdu jel.
Tak jsem se bála, že jsem se schovala za strom a naštěstí jsem za ním i zůstala a nic mě do vlaku nezatáhlo. Dnes bych té historce o černém vlaku už nevěřila, ale tehdy tomu bylo jinak. A teď to pokračování, černý vlak a versus správce. Ve stejném táboře, nad kterým údajně jezdil vlak v duchu, dělal správce jeden podivný pán. Měl neupravené šedivé vlasy, dlouhé vousy a vždycky se tvářil zle. Už jen kvůli tomu vypadal strašidelně. Nejděsivější na něm ale bylo to, že měl jen jednu ruku. Kvůli tomu se dost dětí bálo a vznikaly různé historky o tom, jak o ruku přišel. Většina dětí se shodovala na tom, že se správce kdysi o půlnoci střetl s výše zmíněným vlakem duchů. Na rozdíl od jiných nešťastníků se ale z duchy nenechal zavlet dovnitř. Pevně se držel zábradlí zastávky a když se vlak rozjížděl, utrhl moji. Proto se prý černý vlak neustále o půlnoci vrací k táboru, aby si ho odvezl celého. Tak jako další příběh bude pokoj číslo 27. Jeden pán se ubytoval v jednom hotelu a dostal zde pokoj číslo 27. Recepční ho hned při nástupu do hotelu varoval, aby se nepokoušel chodit ani dívat do vedlejšího pokoje, který nemá číslo. Prý je to pro jeho vlastní bezpečnost. Muži to v noci ale nedalo, byl zvědavý a tak se do zakázaného pokoje podíval kukátkem ve dveřích. Viděl, jak na posteli sedí nějaká žena. Uklidnil se, že o nic nejde a šel spát. Druhou noc mu zvědavost zase nedala spát a tak se podíval znovu. Tentokrát ale neviděl nic, jen červenou barvu. Pomyslel si, že kukátko ta žena asi zakryla něčím červeným. Ráno se pak zeptal recepčního na pokoj bez čísla. Recepčnímu bylo jasné, že se pán do pokoje i přes zákaz podíval a říká mu: tak já vám řeknu, co se tady s tím pokojem dělo. V tom pokoji bez čísla se kdysi stala vražda. Manžel tam zabil svou ženu a to tam teďka straší. Ta mrtvá paní vypadá jako živá, akorát má červené oči. Už nám zbývají jenom dva příběhy a proto je trošku protáhnou. Dalším příběhem je krvavé koleno. Bydlím v malé vesnici, kde je veliká zatravněná strouha, která se nachází přímo před naším domem. Když jsem byla malá, bratranec mě strašil, že se tam už léta schovává krvavé koleno. Ve strouze se nachází obrovský tunel, který dřív sloužil jako přepad z nedalekého rybníka. Právě tam se mělo krvavé koleno schovávat. Ve finále se tam všechny děti ze vsi bály chodit. Po setnění se ke strouze nikdo ani nepřiblížil. Já konkrétně jsem se tam odvážila vstoupit až se dvěma dospělými bratranci, když mi bylo 11 let. V celé vesnici jsme tehdy byli za hrdiny. Tak a poslední příběh se jmenuje Kozí muž na Šumavě. Je to teda dvoustránkové, takže to je trošku delší, tak vám to možná trochu utkví v paměti. Dvě kamarádky vyrazily v létě na čundr na Šumavu. Chodili sem a tam po lesích, stanovali na pasekách a užívali si letní pohody. Jednoho večera uviděli uprostřed lesa hořet velký táborák, od kterého se ozýval družný hovor. Přišli k němu a spatřili skupinku asi 10 mladých lidí, kteří seděli u ohně a hráli na kytaru. Přidali se k ním. Po chvíli hovoru se ukázalo, že ve skupině sedí dva mladí cizinci, se kterými si nikdo moc nebavil, protože nikdo neuměl pořádně anglicky. Kamarádky ale anglicky uměly a za chvíli se dozvěděli, že jsou to Angličané, kteří se vydali na Šumavu hledat záhadnou bytost nazývanou Kozí muž, neboli Goatman. Dočetli se o něm na internetu, kde se psalo, že se vyskytuje v lesích v okolí šumavské obce Kvilda. Kamarádkám historka o Kozí muži přišla trochu přehnaná, ale nechtěli Angličany urazit.
Když ale přeložili jejich vyprávění ostatním, ti se začali nepokrytě smát. Řekli jim, že jsou pověrčiví blázni, co věří každému nesmyslu, o kterém se píše na internetu. Na Šumavě rozhodně žádná záhadná bytost jako kozí muž nežije. Maximálně můžou v lese potkat zatoulanou vesnickou kozu. Angličané se trochu orazili a řekli, že se kozí muž vyskytuje po celé Evropě. Hledali ho už v mnoha zemích, dosud ale neměli štěstí. Někde na Balkáně se o něm od jedné stařenky dozvěděli, že prý na sebe dokáže brát i podobu člověka. Jeho změněnou podobu lze ale prohlédnout, protože má nepřirozené pohyby připomínající loutku. Když se snaží mluvit, zní to jako kdyby se snažil mluvit divoké zvíře, takový mix žvatlání a vytí. S kozím mužem není žádná legrace. Pokud potká v lese osamělého člověka, snaží se ho jen vystrašit a vyhnat z lesa. Pokud je v lese skupina více lidí, kteří zde třeba táboří přes noc, kozí muž se snaží vmísit do jejich společnosti tím, že na sebe vezme podobu člověka, který právě není přítomen. Většinou na sebe vezme podobu někoho, kdo si třeba odskočil na záchod nebo spí ve stanu. Převlečený kozí muž se dá rozpoznat od ostatních lidí pomocí zlata. Svoji pravou podobu totiž vyjeví, pokud přijde do kontaktu s předmětem ze zlata, prstenem, řetízkem a tak podobně. Tohle bylo pro ostatní u táboráku už trochu moc a tak se začali hrozně smát. To Angličany urazilo, podichu se všemi rozloučili a odešli od táboráku dolů do vesnice, kde byli ubytovaní. Kamarádkám to bylo trochu líto, ale zůstali u táboráku až hluboko do noci a nakonec si rozdělili stan poblíž stanu těch ostatních. Ráno, když si připravovali snídaní, si k ním přisedl jeden z té české partičky a zeptal se jich, kde je ten jejich český kamarád. Odešel snad večer s těmi Angličany? Kamarádky nechápaly, na co se jich ptá, a on odvětil, že u táboráku s nimi přeci celou noc seděli tři cizí lidé, dvě holky a jeden kluk. Ten seděl ve stínu nejdál od ohně, celou dobu mlčil a celou skupinu pozoroval. Všichni celý zmatení prohledali celý tábor, ale po tajemném příchozím ani vidu, ani slechu. Jediné, na čem se všichni shodli, bylo to, že všem přišlo v noci divné, že sedí tak daleko od dvou kamarádek, když podle všech ostatních přišel k ohni s nimi. Obě kamarádky měly přitom na krku zlaté řetízky. Našla jsem ještě jeden docela zajímavý příběh o kozím muži, takže si řekneme ještě ten a pak už tohle video bohužel ukončím. Tak jdeme na to. Původ kozího muže. O tom, jak vlastně vznikl kozí muž, existuje hned několik příběhů. První z nich tvrdí, že ve výzkumném zemědělském středisku v americkém státě Maryland se dělaly tajné genetické výzkumy na kozách. Stvoření by tak mohlo být výplodem mutace lidského a kozího genu. Vznikla nestvora se údajně vymkla kontrole a utekla do místních lesů, kde se začala živit dobytkem. Další příběh tvrdí, že kozí muž je jedním z místních vězňů, na kterých byly prováděny nelegální genetické experimenty. Je docela dobře možné, že pak upláchl do lesu a stojí za vším, co přisuzováno tomuto netvorovi. Jiná historka zase tvrdí, že vědec, který se na těchto pokusech podílel, se dobrovolně aplikoval kozí genofond, ale zbláznil se z toho a se sekerou v ruce upláchl do temných lesů. Tak a tohle bude všechno do dnešního videa a já se s vámi loučím a doufám, že vám alespoň jednou prošel mráz po zádech a že alespoň jednou jedinkrát jste si cítili, že na vás někdo kouká. Já se s vámi loučím a ahoj.